Dělal si oprsk ruku. My jsme to přežili. Cože? Dobrý hraje. Dobrý. Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího GTAčka. Trošku netradiční přivítání. Přesně tak. A snad se vám tohle video bude líbit. To je tak asi všechno, jo. Protože znáte to, prostě budeme si rovnout a jdeme na to. To bude to náročný teda. Já jsem hrozně udejchaný z toho. A nechápu, jak jsme to mohli přežít. Já nevím, jestli jsme udělali žabku o vodu třeba, nebo... Nevím, uvidíme vodu. Dobrý, a má plný život. Úplně. To není možný. Dobrý, tak jo. Já když jsem viděl, že se blíží, tak to jsem se nekoukal, že nevím. Tak jo, jdeme si samozřejmě blbnout pořádně a bude to snad seronda. Zase to bude takový volnější, jako to bylo minulé, minulém díle. Tak tak, budeme se střídat zase. Já jsem nakoupil takže, už takže předem. Zase. Martin, 10 minut, Luko 2 minuty. Tentokrát oříšky nemám, takže tady si papat nebudu. Ale... Ne. Ale to je dobře. No, tak potom. Ne, ne, ne. Tak já je rozbalím. Dobrý. Tak, napadlo mě, že bychom mohli udělat, že bychom udělali takový challengeík. A to, že bychom mohli bez nesmrtelnosti zkusit si plný počet hvězdíček jakoby získat. Jo. Bereš? OK. Tak jo. A kdo vydrží nejde? No je to jedno, jen tak, ono samotný získání nebude to. Jediný, co si vezmu, tak bude auto nějaký, protože no, jsem vlastně, tady vlastně. Jinak máme teda všechny zbraně, naplno nabitý. Tak, tak. To už máme připravený, jak to nedržujeme. Tak. Výborný, já myslím, že plný počet nabere celkem rychle, když budeš dělat ptákoviny a střílet. No, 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 jako ale přijde nějaká helikoptera, sundáš jí, sundáš druhou a máš to. Uvidíme, snad to tak bude, no. Jak vám moc děkujeme za vaši přízeň a za sledovanost GTAčka, protože bylo, tak, líbilo se vám bylo, moc. Bylo úspěšné, to jsme rádi. Ta hra si to určitě zaslouží, jinak spousty lidí se mě, nějaké lidi. Když jsme u těch lidí, tak, jo, jo. Tak je tady zabiju. Já nevím, proč jsem to viděl nějakou krámu. Tak nic. Skoro. Tak, někdo se tě ptal, Martu? Já jenom tady prostě něco vyřeším. Jste účetnictví a tak. Účetnictví. Tak, spousta lidí se nás stále ptá, na čem to hrajeme. Hrajeme to na PlayStation 3. Čím nahrávám na PlayStation 3, je to taková debilní krabička, která vůbec nefunguje, ale nic jiného bohužel moc není. Ale nahrává. Nahrává. Nějakým záhadným způsobem. Nějakým záhadným způsobem. Já vám ji potom, když tak nějakým videu ukážu a případně bych ji třeba zrecenzoval nebo tak. A nemůžeme dát pohled z první osoby, protože ten je na Next Gen verzích. PlayStationovou 4 verzi se zatím kupat nebudeme, protože ani jeden zatím nemáme PlayStation 4. Já ho určitě do budoucna plánuju. Ale teďko čekáme na verzi jakou? PC verzi. Přesně tak, která vyjde 24. března, byla snad, nedávno odložena. Myslím snad, si, že snad to už jste na to, že jí... To už by byl docela failismus. A jak to vyjde, tak to bude hustý, to bude furt jenom GTAčko. Ne jenom GTAčko, ne, ale vlastně jo, no. Vlastně se dá říct, že bude většinou GTAčko. Ne, my se bude samozřejmě snažit nahrát jiný hry, ale jelikož... Ale bude hlavně to GTAčko. Bude hlavně GTAčko, jelikož nás čtyřka bavila a tohle je 100x, 1000x lepší prostě. Je to mnohem, mnohem lepší. Zábavnější. Jediný, co je... Odpad, no. Jediný, co je jako na čtyřce, co to je, sakra, proč po mě jdou tyhle? Wow. Nevím, nějaký vojáci. Jediný, co by jakoby na 4 se dalo brát v potaz, že je lepší, tak je městský prostředí, protože samozřejmě chápu, že někdo má třeba v oblibě New York, tak to je tam přece jenom... No. Jo, ale to je takový jakoby detail, který... Je. Co to sakra po mě jde? No, si naštval nějaký safari. Safari inženýry. No. Safari police, stop the car. Málem si zajímu zvířátko. No, stop the jelínka. Tam je, ne, dobře, vlastně. Stop the jelínka, ne, to ne, já to chci. Jasně, nebuď to kecat. Opravdu to? No, tak maká to vidíš. V pohodě. Budeme, do toho říkat se nebudu. Já se potřebuji dostat na nějakou silnici někde, kde bych mohl rozpoutat žavé peklo. Ty samozřejmě ne rozptylu, že? Ty jsi takový rozptylismus. Cože? Co? Nic. Dobře. Ty bojím se. S kým? S lidmi? Sakra. Stifaky. Stifaky? Faky.
ti fakír. Skoro to vyskočil. To dopadlo. Výška asi. Já už vidím, jak se zasekneš. To jsi to byl vy, nebo? Jo, já, ale vystoupil s velice neortodoxním způsobem. No, tři hvězdičky. To je prostě super. Martě, ty jsi patlal, ty vole. To jo, vylez pořádně na vrchol, aby tě viděli co nejvíc. Tak. Jo, a já myslím, že... Já myslím, že jsem skoro mrtvej. Ne. Přidej žezlo. Co? Děkuji. Takže, narituj mi prosím tě taky. Narituj mi Super GT. Já jsem byl na blbém místě. Ty safari, to. To jo, ano, ale jako opravdu, že jo, tam jsem nemohl nic dělat. A jo, ale potom se to můžeš... Vždyť jo, když pojde. Super GT tady není. Není, to je škoda, protože já jsem ho tam viděl, ale dobře. Podle mě kecáš. Dobře. Je tady Rapid GT, to je jediné, co by bylo podobné. Jo, dobře. S tou baterkou jsem na ní posvítil. Chceš to Rapid GT? Jsem na ní posvítil, jo jo. Tak. R2. R2. L1. Kolečec. Kolečec. Doprava. Doprava. L1, R1. L1, R1. Doprava, doleva. Doprava, doleva. Kolečec. Kolečec. R2. R2. O, ty ne, jsi, ty... já jsem si rozstřelil v okno. Ne, no, dobrý. Dáši. Ale počkej, jo. Ale to je na větrání přímo. Taká dírka. No, jsi taky dírka, ty jo. Co udělám, tak bude dobrá. Já jsem vždycky chtěl. Jakoby já jsem do toho střelil a stoupnul jsem si jako před to. Aby ti to odpadlo jako. Ne. A chtěl jsem udělat selfie zrovna při tom výbuchu vždycky tam. Já bych vždycky mě to zabilo. Nebo možná jednou se mi to povedlo. Jo, nejsem si jistý. Takže. Já se vezmu. Moment. Jaká je ta rychlá AP pistol? Jo. Vintage AP. A nebo je tam potom je tam normálně machine. To je dobrý. Machine gun. Myší. No nich, počkej, kluci, po mně, tady. Jau, co děláš ty? Za 20 minut se uveřejní video, no. Super. Jsem tady. Ne tohle samozřejmě. Uí, chudák. Vypad vysí jeho kolega. A to bylo muzeo? Jo. Umřel úplně. Ne, ale já jsem do ní se nestřelil, já jsem zajímal tam toho, on si sedl za volant a umřel taky. No, tam ještě letěly pomalu ty kůky za ten volant, víš co, chápeš? Kaši. Ty jsi moc na hodině fyziky nedával pozor. Ne. Lady, hear me tonight. Cross my feeling. Tak nějak to tam je. Ale pojíme se, jo, ticho. To není ono, to není lady. Je. Yeah. Dej šipku do lefa a drž šipku do... Drž šipku do lefa. Starva. Tak skoro, a počkej. Až by to šlo? Lady, tu. Lukáš je úplně mimo, ale ty nezbíráš hvězdičky. Jo, sbírám, já jsem chtěl jít na... Jo, tamhle jsem chtěl jít. Je to tamhle. No. Kam jsi chtěl jít? Takový ten herbal. Ten už si přejel. Nebo tady je to? To je jako herbal, myslím takový ten... Já vím, ten už si přejel, no, myslím, jo, nebo je to tohle? Kde to bylo? Jo, to je... Nebo... To ještě dál bych. Já myslím si, že buď to přejel, nebo... Tohle to není. Já jdu zbíhat vězdy, nebo... Já tady jenom... Chudák, výpad, udělal výpad. Jinak to, jinak... Utíkej! dneska bych udělal trošku víc lítání než minule, protože my... To jsme minule ošidili docela, myslím. A je to jedna z takových věcí, která ve čtyřce chyběla. A patří to tomu. Tak, takže... Patří to GDA. Co to je? Co to sakra? Jo, ty je. Přines. Ježišmarja. Pickupek. Pickup. Co je, kámo? Na co tady čekáte? Na posvícení. Zatím má 4. Pohoda. A mám rozstřelenou gumu. Ej, dáme pan vrtulák. No. Dej mu tě. Ježiši Kriste. To minule si se to neplatí, ale to základno.
Jakože, že tam vědeš a získáš hodně lidí. Ne, no to já tady ani nevydržím, že jo, pokud tady po mě půjdou, tak já jsem tady... Hlavně tady to no, ani nevytočíš pomalu. Jenomže já hlavně nevím, jestli náhodou tady se ne, dá tam věc. Ne, to celý objedeš na druhou stranu. A já nevím, jestli se dá věc tady normálně. Tady? Jo, ne. Jsem to právě... Aha. Já myslím, že se to musí vůbec. Počkej. Ah, až to rozjedem. No? Jo, aha. To bylo jako skok, zase. Ne. No. Nicméně... Jo, tady je výjezd! Tady je výjezd! Střílej! Kurník šupík! Zavolením, já bych rád... Ježiš, tady je tank už. No. No to není zase taky lehký těch 5 hvězdíček, co? Není, no. Ale umří taky není. Ležitý. Dobrá, já to vezmu hezky z gruntu. Ten má ruce, tvoje. Lukáš začal cvičit totiž, takže teďko... Všem kouká na ruce. Jo, a mě jen tam, ten můj vzor. Já to vezmu hezky z gruntu. Měnáme si bang, bang. To ne, to... You shot me down, bang, bang. To potom si dáme jenom. A tak hráme si třeba Skyfall. Ne, Lukáši, přestaň tady dělat píčoviny zase. Já jenom zpívám. Papi. Já jsem ho málem nedostal, tyjo. Já jsem chtěl vždycky říkal, že se netrefím ty hlady, že chudy bejnáš, to bude ještě těkou se nuluji. Jste nějak gamlhu. No, já jsem to tady zamlžil. To je mlžná zbraň. Dobrá tady o toho, se nemám u cílu. Tak jako chytnout někoho, třeba policajty chytnout a opozit je, to je sranda. Ale jenom ji najít. Příště ji najít potom. Ubyvají ty tvoje nábor. Co to koupí, tady, když tak. Hezký, jak to obliká v tým. Profík. 4. A pak tady sedneš do toho červeného pohledeš? Jo, asi jo. Sunuji vrtulník a máš to zajištěný. Mám to v plánu. Jo, jsem vyskyčil. No, ale možná, že to bude lepší tím, nevíš? To se trochuš. Pořád 4, ty jo. Jich se s dovolením procházím. Neumírej! Já jsi moc dlouho nezahrál, až... Jdeme ještě. Byl krátká doba. Jasně, no, když byl nějak 10x krátkou dobu, tak prostě v pohodě, že jo? Jo. Může jenom koukat. To jo. Pořech. Co jsi to udělal? Je, yeah, ok. Počkej, taková pěkná... Oranžová barva. Elektrická, což je modrá. No, jako, už nebyla modrá, už jo. Jo, takhle. Jsem mu zastavil. Mu to vlítlo do mě, podle mě. Ježišmarja, co jsi mám dělat? Hodím to do sedačky. Do kufru. Ne. Musíš někam na dálnici. Tam, kde si ho bouchne, pak to lítá kolem tebe. Ty. Já, pistolník, to tady toho nebylo. Marťa a jeho pistola, to je vždycky. To je totiž agent. Marťa v druhé, na Martiu není nikdo zvědavej. Teď jsem tady jenom já. Bara. Bara. Boro. Ne, takový pěkný píka. Co je? Hasiči. Tak si je potom zájem. Hasiči! Huj! Neží. Hasi. Máš dneska zase tyhle nálady. Ale lepší bejt huj, než bejt naštvanej, že? Huj je dobrý. Smutnej, unavenej, naštvanej. To prostě člověk úplně ždíme, takováhle náhoda. Člověk musí bejt veselej. Bacha, auto. Díky. Měl jsem o něm věděl. To bouká. Jo, pozor, pan Hážer. Co si? Beru to. Kole, jom to. Ne? Ne. Lukáši.
Uj, je sice dobrý. Já se nudím, ale prostě, já tady jenom sedím a čekám, až pán milostivě dohraje. Posekej ten kořen třeba tady, nebo já nevím, rozbíj ty kameny, musí hrát. Nebo jít pytlači, vem si duchovku, hodí jilovi srnce. Jsi hrozný hůj, jo. Ještě hůj, než chůj. Chvojí. Chvojí. Máma mi vždycky říkala chvojí. Ení chvojí. No. Vrátím se zpátky k normálu. To umíš? To jsem velice vážený občan. Vážený občan. Tady je ten skok. No tak kolem toho jsem jel a to byl nějaký. Já jsem ti to říkal, že to je už dávno, mě vidíš? Mně se to zdálo nějaký, že to je... Ty krása. Ale jsem se jmenuval helikopter. Mně se zdálo, že to nějak vyrostlo. Že ten kopec nějak vyrost. Sorry, kámo. Ne, proč? Ty máš granát. No, ne. Jo, prosím. Couvej. Dobrý, v pohodě. Máš štěstí. Čtyři pořád za... Zde je tvůj ovladač. To hrál si chvilku. Ale v pohodě. No jo. Kašlem na ty hvězdičky už. Jo, jo. Kašlem dělá něco to. No. Nezvládli jsme to. Jdem lítat. Co letadlo? Jaký chceš? Stunt. Trashmaster? Ne. To popeláři ty. Já to vím. Oh, žabka, kuka. Jste celý, pane? Nejdřív ti dám tohle. Dobře. Doprava, čtverec. Čtverec. Křížec. Křížec. Doleva. Doleva. R1, R2. R1, R2. Co to je? Doleva, doprava, doprava. To není letadlo. Doleva, doprava, doprava. L1, L1, L1. Cítím salám. Ej, LS5680. Cessna. Jdem na to. Tady na tom parkovišti. Počkej, no, tady, počkej. Tady máš dobrý rozjezd. Jo, počkej. Já. Pornou, prostě přijde a rozdrť ho vrtulí. No, to chci. Tak, tak. No. No a, pardon. Ježišmarja, já jsem se spletý. Teď potřebuju, abyste... Počkej, já rozjetím směrovky, aby mě nabouval. Až co mám. Dovolením. Létání má oblíbená činnost. Ale mě jde náhodou. Jenom tady nejdou tam a jak si úplně to není kvíle. By tady mohl přijet nějaká jak zpráva třeba. To je hezké. Krásné. Východ slunce. Nebo západ. Východ. Momentálně východ. Nebo západ. Lízně tu vody. Není ale budu hrát znovu, že jo? Ne. Jen líznu. Jsem jí líznul! Nejsi mrtvej. Jsi v pohodě. Tamhle něco odpadlo sice, ale... Titanic. Na dně. Tyjo, to je hustý ten prach, to bylo pěkný. Hele, nic. Ale kyslí kec. Jak vyklous. Dobrý, hele, prober se. Jej. Hej, plavej! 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 Dělej! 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 Já jsem hrál chladečky. Já teď, jo, v pohodě. Mě navádí, prej, lízni to. To jsem lízal už minule křídlema, takže jsem lítal kolem dokola. Už jsem se dotknul, ne, nedotknu. Už jo, ne, ještě trošičku. A pak, a buchá znova, jo, jasně, dej mi to. Jo, já. Ale minule si nehrál jenom kvůli tomu, že si tady díro ořechy, jo, takže jsem se klidní. No minule, to ještě tady jsou, že se nerozděl. Tam je. Co děláš, troubo? Dáši jsi dneska hrozně agresivní. Ne. Opla! Chceš vědět, jak se otevírají ořechy? Ale on třeba nestane, že nevystoupí, že bys si myslel. Chceš vědět, jak se otevírají ořechy? Ano. No, tak tohle balení jde dobře, že jo? On to šlo pěkně na pitlik. Ježíš, to smutí. Chceš ořech? Ne. Nekrmíš mě? Já si nechci už mít ruce ořechem. Ale v pohodě, já nepotřebuji. To je co to je za auto, vůbec nejede. Ale vyskoč. Ne! Ne! Neša... Tam... Hraju já. Neša je mi na to vůbec. Jenom... Zbavil toho z blbý auta. No a teď chodím pěšky. Počkej. Já si říkám, tyjo, tady ho nikdo nezamyká u baráku. No, Lukáš je hrozný agresor dneska, tam máš traktor. Musíš trak?
Ne, Thor tam projel. Jo, Thor. Já jsem... Ej, tak to je jasný. Je to jasný. To jo. Má to vzadu přídavek. Má to i bejkačky, ty jasný fungující. Bořev? Ne, nebyl. Hele, blíkaj. No vidíš? Houbelec. Super. Dobrý, tak teď se jdem vystřílet nějakou růži z papíru. Nejlépe policejní. Policejní, ne růži, ale hvězdu. Kolik kam utíká, co si myslíš? Když tě chytnu za hák. Že to jde? Ne, počkej, ne, takhle. Jak se to dá hodnou? Takhle. Prdím na tebe. Jdu zbírat fízly. Tuj, nebo spíš ječ. Přidej. A plnej doleva, hele. A znova, a ke mně. Je škoda, že vždycky, když napůjdej... To nechce stanout, no. Mě jezdíme tady pořád okolo. Jsme si přehodili postavu, dvakrát umřeli, pak když jsem přišel a on pořád tam jezdil. Počkej, ale já chci... A ani abych tam nevystoupil z toho auta. To se mi asi to nepovede. To se chudá. Jo, to je to. Chytnou to, aby... A jdem. Máš jak? Já vím. Jo. Ne, nevystupuj! Nevystupuj! Ne. Zalez do toho fára. Děláš si ze mě kůlky? Ale byla taky jak šáhne, hele, ty bejda všude. Rozbitý stoly. Hospodská rvačka, ty. Tak on v driveru vždycky, jak si projížděl, jak tam byly buď ty krabice, nebo myslím stoly tam taky byly, jo, vždycky, jo, co to rozlítávalo. Až jako to mě papírový zvuk. No. Já než vždycky ty lidi, si jich najal. Oni šli a pak udělali jako to. Se natáhli, tyhle ty nohy takhle utíkali. Třeba do zdi to jim nevadilo, že jo, prostě hlavně se nepřeje. Já jsem vždycky říkal, pojedu pomalinku za ním. Už jsem blízko a teď se rozjedu. To je úplně stejný, já jsem se snažil v Mafii lidem urazit dveře, když vystupují. Občas zaparkují auto, jo, i krajníci a vystoupí a já jsem se snažil, jednou se mi to jakoby povedlo, že jsem do toho nejel, ale taky dali se projet, že jo. To je vždycky bylo hezky, jak byl u toho kufru, že jo, hledali něco v kufru, bylo pěkný. A ty nevím, jestli Mafii hledali něco v kufru, to bylo v GTA 4. Ale já myslím, že Mafii jsem tak, ne, nebo nevím, no. Tam myslím, že jenom vystupovali. A ty vždycky, ty se vždycky přijel. Máte tam něco zajímavého? Z toho zdrtil. To já si vzpomínám, jak jsme spolu hrávali Mafii. Yeah, jak jsme se snažili skočit na ten parník. Jo, z toho mostu, ty jo. Zvedací most. Taky bohužel se na něj nedá skočit, tak je průpadnej. Ale povedlo se nám to. Povedlo to, jo. I když jsem projížděl ta loď, ale to bylo taky natracel, to bylo. Vždycky buď projela, nebo jsme se vždycky někdy zase. Ale my jsme byli schopni opravdu věnovat 2 hodiny tomu, že jsme se snažili dostat na parník, na který se stejně nedalo. Ale když jsi mostu nejlepší, bo když jsem měl ještě PS1, a měl jsem tam drivera, dvojku. No. A tam taky jsem se zvedali mosty. A tam vždycky šel, že... Já jsem to měl jakoby vypočítaný, když si raz... Víte, jak to rotovali? Bude nahoru? Ne. Bude na videu. Na to. Já tě pokoukám. Když jsi dal Chicago a rozjel jsi to naplno rovně, tak se pral ty křižovatky a ten moc akrát zvedal. Když ti ho měli policajti, že? Jo, to vím, tam to vlastně vím, to stačilo, když si kolem nich je projel, nebo tobě nešli, že? To bylo jakoby hezký. A dalo se to krásně. To v Mafii taky bylo, že jo? Přeskočit, A pak zbrzdit a oni prostě ty přelítli, to bylo super. Tam byly docela tupí, tam stačilo v obě slampů a... Tady jsou člověk... nejlepší policajti, co jsem zatím viděl. Tady fakt jako, když člověk na smrtelnost, tak je to docela ohubu, no. Viděli se sami, že... A to jako ne, že bych chtěl Martu nechat hrát, ale snažím se. Já bych chtěl popálit ty kály. Já právě naopak vůbec nechci nechat Marku hrát, že jo, si chtěl ještě dodat. No, tak ne, tak trošku jo, ale... Tak, občas ať si zahraje na tom svém PlayStationu, na té své herní stanici. Jo, aby si zahrál půlku mojí hry. Cože? Já? Já? Jsme si koupili GTAčku na půl, to bylo dobrý. To jsme říkali minule. Jo, to byla dobrá kluky. To. Já pak se musím chodit tak, že by třeba někdy přišel s PlayStation ke mně. Luko, tak teď kecáš, já jsem ti říkal, že tě ho půjčím. PlayStation, no, jo? To jsi říkal? To jsem ti říkal, že tě ho klidně půjčím. To nevím, tak to nevím. Ale tak, neříkám, že ne, ale si to nevím.
Ale jako kdybych mu řekl, ale Marťo, přijď si PlayStation, já ti naliju vodu, nalijeme si sklenku čistého vína. No ale ještě si stěží, vždycky sem přijdeš, dostaneš najíst, napít, zahraješ si. Kdy se naposled dostal najíst? Nikdy včera? Snad? Dobře, včera jo, no. Jsem ti udělal obří oběd. Včera, obří oběd. Zabije! Chudá. Cí. Jsi říkal, prodáš to ty hlady z toho oběd hrebovsky. A ono to jde projet, že jo, to jsme měli. Hmm. Jo, minul se do toho najížel nebo střílel a nic, že jo. No, to si dělal ty. Já jsem je nebyl. Ty jo, no, já sám. A zase, ale tady jsou nějaký se safari policajti. Říš, že tudy něco vede? Je tam dřevo. Dřevo pohled. No, tady by se... to šlo přeskočit, jo, asi. Měsíc. Pokud tam je nějaký... Střelíme do něj odstřelovačku. Tak tady zase... Ale jasně. To už vidím. Tohle auto. To se rozjedeš. Neměl se rozjet, aby ti to vyhodilo oknem. Tak jo. Tak fajn. A nebo ti zastřelí dřív, tady nějaký pan v trenýrkách. Jsi to otočil? Ne, už nás... Tak, hezky zpátečku. Getáčko. Klasika. No hlavně tahle pětka, tady je to fakt do extrému dovedený, ale nevadí to. Že... A myslím, že nevypadneš. Taky myslím, že ne. Ale tak zkusil to. Mm. Ale to počkej, jak to obě, to musí... Ne, nepůjde to... Chcete, co to je za... Tak... Ne, já umřížám. Jo, já ti jenom tady něco toho vyřeším. Mě mi zabiješ. Já nechci být tady, já chci do jiného města. Jo, tak to. Ty, jak se zrovna. Dobře se to rozstříká. Nemáte prosím vás náhradní díl na PSU? Vlez do toho. Nemáme. Vlez do té vody. Jo. Do té vody. Jo, já budu. Jsem jí zacpal. Nezacpal. Víš to, hele. No, zrovna došla. Nemáte díl na toto vozidlo, nemáme, ale objednáme. Tam by vám letit, dobře, můžete se. A když se chytíte, máte je zdarma. By si tam potřeba chytit stěrače, co nedávno. No. Je, nový stěrače. Říká kamera, ten jel jednou. Bude mu stěrače. Bo. Já jsem myslel, že bohlou to. Ne. Uj. Stěrač druhé nikde. Taká škodovka, že jo? No jo, jo. No, to je jasný. Já jiný kamarády nemám. Já si hlavně pamatuju, jak jsi pořizoval jak toho pasata a oni tě přemlouvali, aby přece neopustíš. Škodovku. Favorita bylo. Ne, počkej. Soustředíme se na hraní. To je tak divný. Který pošťák jsem mohl postavit tu schránku? Já umřu. Tak zrovna jsme dneska mluvili o té debilní nahrávací krabičce a podělalo se to. Přesně tak. Takže samozřejmě Lukáš může rád dál, to by bylo nespravedlý. Ale mohli bychom se přepnout třeba na někoho jiného? Jo, Francise? No, teď říkám, jak se do jiného města. No, protože Michael a Trevor nemůžou do města, do hlavního. Tak dáme si koho? Trevoše? Dobře. Michael a Trevor nemůžou do města. Jo. Já z toho jsem úplně vypustil, Trevor takový, tak co dělají chlapci? Francis ten bude doma, ten je taky spořádaný docela. Jako já, spořádaný občan. Trevor, ten se válí v nějakých to... šatech a výkalech. No vidíš, jaký, co to bral se to? A on zrovna podle mě to... Ne, to byl energiťák. Energiťák. Tu, tady, tady je to veselý tady docela. Cílí. Tomu je to jedno. No. Tak si pokračujte. Policajtům obecně to jedno není, ale jemu to bylo jedno. To docela slyště, tohle auto je dobrý. Obratný. Já když jsem jednou na Discovery dávali pořád právě nějak, prostě nějak tam bylo... Iniciativa to je nějak. Ha? Že tam to, prostě nevím, jak se to jmenovalo, ale bylo to tam, že prostě v nějaký zločin říkali, jak je hodně policajti. Říkali, že ty benzíny tam mají přes 600 koní, jako no, tak ty Fordy, americký, ty Fordy, no. Ty a to se mi prostě líbí. Tady u nás prostě, když někdo ujíždí, tak je schopný ujíždět 200 kiláků bodajnice a nikdo s tím nic neudělá. V Americe prostě do tebe najedou týma nárazníkama na zdar. No. Střelí tě gumy a končíš. Já bych chtěl být v Americe. Ty by policajt. Ježiši, pardon, já jsem... Ale houpačka, myslíš, že třeba... Ne, ale já si tu paní... Ojet? Já jsem chtěl obět, ale...
Ale radši jo jedeš. Ona se mi chtěla postavit do cesty, postavila jsem do cesty, tak já ji radši přejdu. Co je? Jaký what the fox? Jaká liška to být? Jaká liška neběhá? Ty řeč liška. What does the fox say? Pardon. Dynasty. Co je? Nej tu ruku. Stůj! Morfu! Power Ranger. Bumiky bum. Je tam na něco bohal. No, to byly časy, kdy byly stánky s bombami. Nezapomněl na to, Marko? Ne, nezapomněl, to bude. Pojďme si. To bude. Jo. Jo, bojí se. I oni jsou nějaký svižní. Tak mají to samý, že? Já vím, ale jakože. Nějaký bowling. No, kráže, strike! Většině se vyjímáš, kdyby jste rovně taky sejmeš víc. Pap. Jak vždycky jenom, oh my pš! Oh my push, to bylo jako, oh my pš! To je neskutečný, kolik jsi zabil lidí je přejel a blikají ti tři hvězdičky, tyjo, jenom. Tak lidi se počítají za body, že jo? To jako budíš čas. Sakra. Já to dělá, zastavil jsem. Ne, počkej, já ti tam nedám jen tak. Halalalala, já se to skovám. Takhle se skovám, já se skovávám, takhle. Střílej ty troubo. Taký zásob si vydržel ještě po... To jsme byli ještě na základce. Já bych to neříkal. Dobře. Nebo jo. Ale tak klidně, hele, jak se všichni zasmějou. Dobře. Jsme byli ještě na základce a zrovna měl být druhý den jakoby nějaký volno. No vidíš, Trashmaster, nechtěl zvu a teď by se ho chtěl. Nej, Trashmaster, ty. To jsou tatováři. No, to je nějaký normální nějaká skátečka. Jo. Tam byl nějaký, nebyl tam recyklovaný. Je to možný, ale byl to normální skátečka. No, takže druhý den měl být nějaký volníčko. S tím, že se mělo jít do kina. A Lukáš se mě ptal, a to bylo na ICQ se mě ptal. Nedávno mi taky někdo psal, jestli by jsem mu na sebe nedal kontakt na ICQ. Co to vlastně je už? Asi ne. No, a psali jsme se na ICQ a on, hele Martine, kde máme zítra sraz? A já říkám, zítra se nejde do školy. Do kina. Ne, jako vůbec, že jo, se, nejde, jo, jako, jo, že jo, se jo, vůbec jasně, nejde. To jako vážně se nejde? No nejde. Takže nejdeme do žádného kina nebo tak? Ne, zítra je volno. Aha, tak děkuju. No, kdybys mi neřekl, že zkecel, tak já bych, no tak co, bych byl doma, no. Bude by to bylo přes nějaký kino. Jo, tak to je kamera. Ale řeknu ti to hned zase, to se musí nechat, já si tady, já si dám. Taký to, Luko, ty je 8, už tady máme se vás čekáme na tebe. Já ještě spím. Co jako, jak na mě? Je volno. Ne, díky, co? Tak to díky. No to díru bude ne. Jdi pryč. Nebudu se tebou kamarádit. Jo. Budeš se jednou kamarádit? Ano, ne, možná. Zakroužkuj. Spíš ne, než jo. Vždycky. Miluješ mě? Ano, ne, možná. Vždycky ty vole. Co to je? Co? Nic to, já jsem to chtěl vyhodit. Ale když jsme u těch psaníček, já jsem si vzpomněl, jak jsem ti psal. Zabil jsem doktora ve Wolfovi. Jako ve škole, jako psaníčka, to si fakt nepamatuju. Proč to, no to je couva? Umí couvat? Tady vole. Jo, no jo, vlastně. Tak jako couhaj normálně v autě. To bylo, jak jsme zrovna hráli Wolfensteina. A jako 3Dčko. Jo, já vím. No. Já to měl ještě na, když jsem měl DOSy. Ne Windowsy, ale DOSy. To je vlastně, to je byl taky poloviční Windows, no. Vždycky ty příkazy, vždycky. C, enter. C, hry, enter. C, hry, Wolf, enter. No, dobře. Takže já jsem zabil toho doktora tam. A samozřejmě jsem si tě hned musel pochlubit. No, ale zrovna... Sakra. Zrovna to viděla toho učitelka, že ti to předávám. No. A nejlepší byla stejně učitelka. Když... Největší trapas bylo, že jsem tam měl chybu v tom ještě. Neměl se zabil v tady, že? Já nevím, to se nepamatuju. A tak to byla první, druhá, a tak třetí, ale to jsme se ale tak, sotva psali. Ale kdybys potřeboval nějaký, co se týče pravopisu. No a to je dobrý.
Řekni si a nás tu někdo napíše. Určitě. Tam, já si myslím, že tam někdo poradí, jak se to píše. To asi jo, no, tam asi určitě. No. Tak co, tak přistanu na ten banalák? Jo. Hej, počkej. No, to bude. To je to město, jak tady je ta vzduchovat, nebo není? Ne, to není, jo. Což je tohle, prosím, město. Že jsem přežil. Nejlepší bylo stejně, když základ se nám učitelka vedle mě rozšlapala jabko. Já jsem ho tam vlastně jenom položený, že jo, neskleně. Ty jsi tam položil, prostě maminka ti nakrájala ty měsíčky, jablíčka, ty jsi ho položil na zem. Nevím, proč se dělal, prostě to tam položil. A já jsem se dělal také napravo a byla hrozně úzká ulička mezi lavicí a nějakým nábytkem. Tak se mohl umřít. Na ježdě. Mezi lavicí a nábytkem. Já jsem ho tam položil a učitelka nějak šla. Nějaká to šlápla, chytla se lavice a začala to chrancovat. To bylo super. Já jsem viděl hrozně rád tu učitelku, ona byla super, ale to jsem se fakt musel smát. Už vidím, jak ona tam. A ty tam. Na to si vzpomínám, to bylo ve druhé třídě. To bylo, jak jsem si udělal to ultimátní autíčko. Jo, no prostě základka byla super. Co vyjelo úplně všechno. Přesně. To z té lavici dali takhle. A ono jim opravdu vyjelo. Já jsem taky říkal, jaká krev se tam. Jsem byl fakt pyšnej. Jsme si kupovali takový ty malinký, no. Ty natahovací. To vím, že se tomu formulky, ale. To vím, že se tomu divila i Faltisová, jako jak dobře to jezdí. Takže tak, no, nicméně základka byla sranda, dneska už je jiná doba. Dneska má každý telefon, že jo. My jsme si museli psát dopisy. Já si pamatuju, leď holube! Jak jsem vás hledal, jestli jste ve zlatých stránkách. Jo, taky někdo. Já jsem se taky hledal, jestli jsme ve zlatých stránkách. A byli jsme asi třikrát. Tady je lepší. Z toho si pamatuju, že Rotenberg tam byl s třema T. Cože? Jo, byl fakt. Rotenberg. A já jsem jakoby Rotenberger. S třema T ještě. Prostě je hroznej halus. jako ještě delší příbuznej, co? Jo, jo. To je příbuznej z nějakého pátého kole. No. Jdu. Pokračujte. Zastavte celní kontrola. O, hoříte, pokračujte. Chudáci, chci tam zastavit. Poskočil. O, chci mít co. Nemyslím si. Tak jsi nesmrtelnost. To bych mohl. Já bych už asi nesmrtel. Já ti nadiktu. Tak ty ji umíš nechat na třeba. Dobře, počkej, tak hraje, ještě běž. Musíš se schovat někam. Ale vzducholeď. Na to se vyser, schovej se někam. Do křoví, schoď do křoví, tam někdo hrál nebude, kdo by hrál Martina v křoví. A dej mi to. Ukaži, rychle. No. To je moje. Tak, a teď se mi tu vzduchu leď. Jo, ne. Máš bang, nemáš? Jo, mám. Máš, asi. Kde je to vzduchu? No, jo, a třeba do tý kabiny, já jsem třeba dvakrát do kabiny, no to asi jedno. Říkám třeba do kabiny, ne. Kouzlo. Chceš nějaký auto? Nemám. Mám teďko dobrý. A tak hele, až. Jelikož vidím, že chytá plamen za chvilku. Nechytá. No dobře, tak. Je v pohodě úplně. Tak houlí. Houlí. Tak já jdi pak nějaký nadiktuju. Ale copak? Zaj do vody. Zaj do jezera a to bude zůst. Já jdi nějaký nadiktuju. To je dobrý, to nehoří motor, to hoří jenom nádrž. On prostě vyhoří benzín. Ale prostě. Čo se zdá? Já si říkal, že se hodně přežil, ty magla se nezvedal. Tak já nějaký jo. Cože? Doleva. A co mi dáš? Doleva. Co mi dáš? Neptej se. Doleva, doprava. Ježiš, doleva, doprava. Čtvereček, kolečko, trojúhelník. R1, R2. Šlapej, jde po tobě. Jde po tobě to. Tady nic zajímavé není, nebo se mě mohl dát popelář, kdybych chtěl. Dobrý, v pohodě. Jak se to valí, než to byl San Andreas, tak se tam sledal rozjezd to kolo. Ale, sorry. Tady to nejde, co? Takový rozjezd, nebo ne? Ne, jenom je držím tak. Co to je, díra? Ty máš kolo? Ten rám. Prej,
Jak jede, tyhle. Ej, to, že to vypadá jak takový ty liže. Víš, jak na horách, to je prostě asi kolo a má to místo kolo liží. Jak prostě, jedu z kopce. Tyhle to nejde spadnout teďka. A nevím, to co asi. No, to musíte zpátky. Ne, chci tohle. Kouknu se do ty díry. Jo, tam jedu právě. Díra. Police cruiser. Emergency. Tak to jsou záchranáře. Ty jsi to udělají. Hej, ty. Ty krávo. Já bych řekl, že na tobě někdo spadne za chvilku. Možná ne. Myslíš, že se najedou? Ale třeba starý metro, třeba budu nějakou soukromu. Jakou? Ten vzduch, jak tady proudí. Ty to nejsi všet, ale bude. Ne, jo, tak to je vozina, jak jedu. Mm. Je to fakt hezký, jako. Že to neotočíš? Ne, neotočím, protože je tam ta jedna. To nevadí, to bys jako obil, to bys udělal. Tady jen, levím, vždycky levím, protože já bych to, prostě to vypadá jako oči, který na tebe koukají a tohle je nos, vidíš to? Zadívej se do toho. Sakra, to jsem špatnou kvalitou. Vzduch. Černý. Ty brousy. Sváří. Jsi dosvářil. Startuj ty kus. Kuse. Hovna. Krebu. Ej, tam je vidět, no. Světlo. Tá světlo. Brď, jo. To je to promakný. No, ale. A to už je kofikot, ne? To už je normální. No. A teď nevím, to bude asi tramvaj, člověče. Tady jezdí i tramvaj. Nevím, no, asi spíš tady tak nebude. Já vím, že jedu v proti směru. Třeba, já to vím. Třeba potká. Schválně. Jo, aha, já jsem samozřejmě spadl. Tak to je samozřejmě v pořádku. No, to teda jako nejede. Kukečky taky už nevědí, co říkají. Po chvilku zvítějí. Jde to otoč. No, tak. Tak jak jsem ti řekl, co udělal. Dělej, už se zabijí. Ty jsi vyletěl? Ne. To pro jak vrchem. No, to jsi nemusel tak rychle, tak mě celý. Kolečko. Ale jedno, kolečko. Ale jedna, dva, jedna. Říček to není, takže trojuhelník. Kolečko a trojuhelník. Leštěstí. Já už jsem takový, křížek to není. Ten nebačkej, ten zalep. Já myslím, že už nahráme docela dlouho, ne? Ne, nemyslím si. Brbulník. Teď hned tam napište. Napište, jestli máme pokračovat. Jako příš. Tak co, kde jí máš? Tamhle. Ne, počkej. Na zemi. Já jsem se tamhle toho. Tam. Ukaž mi to přesně tím. Ať na to mící přesně ten zeměř. Tam. Ten barák, myslíš? No, asi. Tam je něco byka na tom. To je asi. Může tady jsou mimozemštění? Počkej. Tady. Kde je? Jo, jsou. No. No, dokonce je tady místo mimozemštění. Pustí. A jsou tady jako i tady, ne? Bez jo, ale myslím si, že musíš mít splněný nějaký věci, aby si... Oh, stoj. Aby si... Co to, je to, jo, to je to kolo, že jo? Musíš mít splněný nějaký věci, aby si mohl najít. Ale jsou na obloze normálně mimozemšek, no. A na ten najdající to už myslím, že se dá přestat. Já jim udělám, vole, na tisku, to. Já vám tady s tou udělám, zábavu. A na tý next gen verzi se dá hrát i za zvířata. Asi za 20 zvířat se tam musel. Ty krásný. Za 12, tak nějak. Za ptáky tam můžeš hrát. Myslím si, že můžeš kladit na lidi. Fakt. No, jako fakt. Počkej, to chci. Teď to bude. To chci. To bude, ale... Kdy to bude? V březnu, 24. Snad. To bude fejno. Už snad, jo. Jak samozřejmě my si tu hru koupíme okamžitě, že jo? No, samozřejmě. Koupíme si ji už před, jakoby. Akorát jako máme dilema, buď ji koupit za 800 něco s tím, že by to nebylo na Steam, nebo za 1600 na Steam, no, takže... No.
Jako já mám rád hrozně všechno na Steamu, ale dvojnásobek ceny to už je opravdu to velký rozdíl. 800 jako si myslím, že je dobrá cena. To je hodně dobrá cena. Teď všichni lidi budou psat, a kde to prodáváš za 800? Protože to se na mě neprodává to, že jo? Je, to nepůjde, to je to malý. To je jenom jeden takový specifický obchod. Do pitlíku. A ne, že by nebyl nějaký gang nebo tak, jenom spíš tam jsou... Potřebuji motorku. Spíš díky regionu, který tam je, tak proto jsou ty ceny tak nízký. Tyhle ty mají někdo brát, takže... Nejdou? Ne, on je takový menší, je takový to. Jdou tamhle ty veliký, takový ty... Jako vůbec nejdou brát? Ne, ne, to jsou tam prostě jenom takový. Tyhle si jdou. Kajpíra. Kajpíra. A, italský prýzvuk. A, ano. Tak. Pomazej mě olivovým olejem. A naházej na mě špagety. Když nemáš špagety, naházej na mě cibuli. Nic, může babice hodně vařit. Když nemáte tohle... Ty krávo. Když nemáte kečup, dejte tam mrkem. Kámo, je... Nemo nespotel. Jo, největší kekelismus na světě, co jsem viděl, na to se podívejte. Je to... Počkej, ale mi se hrozně líbí, se jdíš do vody, jakož buňka úplně. Je to na YouTube, jmenuje se to... Cibule s risotem. Jo, to jsem viděl. To jsem ti ukazoval. Jo, ne risotto s cibulí, cibule s risotem. Ne risotto s cibulí, cibule s risotem. Podívejte se na to. Ale sledej. A nebo ten míč. Ale. Nebo ten míč. Jouej. Tak, to je buňka. No, to je celá buňko. Nebo ten míč, kámo. Jo, jo. Teď máme míč pěkně kulatej. Rozebranej, ty úplně. Ale musíte stihnout doletět. I já si nechci namočit. Ponožky. Babica a Láďa hrůčka, to jsou dva... No, tak Láďa vaří aspoň levně a třeba chutně, ale babice. No, dobře, nevím. Tak jako, ale... Ne, moje adidasky, ne! Bojka, tak jo, takže my vám děkujeme za sledování. Jo, takže se fakt rozloučíme. No, tak nebo až chci dát? Ne. Ty nechceš dát? Dobrý, já myslím, že to stačí. A dělej, než to napálím. Docela tohle video bylo dlouhý, takže doufám, že se vám líbilo, dejte nám rychle vědět. Rychle nám dejte vědět, ještě máte chvíli a... Mějte se krásně.